Čau te fanoušci MMA, tady je Marcel. Tohle je speciální video pro vás, pro ty, co mě sledujete. Máte rádi moje videa, píšete mi komentáře, za které jsem velice rád. Nedávno se mi ozval Jirka Procházka, nechal mi zprávu, o kterou bych se chtěl s váma podělit, abyste viděli, že Jirka není jenom šampion v kleci, ale i mimo ní. Takže sledujte Jirku, podporujte ho, bude to potřebovat v jeho dalším titulovém zápase. Tak se mějte zatím a ahoj. Zdar, chci vyjádřit podporu a poděkování tady za tu práci, co děláš, protože jak Lyoto Machida před už nějakou dobu naspátek, John Jones teďka, všechno to jsou velké osobnosti v mém životě a musím říct, že tady tyhle názory, na které si jich ptáš, tak si vážím toho, že se tu informaci dozvím. No nicméně, já věřím, že tady tyhle ty názory a tyhle ty pohledy daleko předčím a učiním tak. Děkuji za dobrou práci a jdeme pro to. Vítězství.